Milí přátelé, přeji vám krásný den. Vítám vás v přípravě na přijímačky z matiky pro 9. třídy. Máme tady z Cermat testů vyřešit tuto rovnici, přičemž pokud to uděláte dobře, dostanete v testu 3 body, ale musíte zapsat i postup řešení. Zkoušku si uděláme potom, ale v tom testu to po vás potom nechtějí zapisovat zkoušku. Tak, máme tady tuto rovnici. Jak se řeší rovnice, ve které jsou zlomky? První, co je, snažíme se ty zlomky odstranit. Jakým způsobem odstraníme z rovnice zlomky? Vynásobíme celou rovnici čím? Společným jmenovatelem těch zlomků, aby se to krátilo. Že jo? To znamená, že já celou tu rovnici vynásobím společným jmenovatelem, čili dvojky a trojky, jaký to má společný jmenovatel? Šestku, že? Takže šestka. Celou rovnici násobím šesti. Co to znamená celou rovnici šesti? No, že všechny členy, obě strany, to znamená všechny členy, tento, tento i tento, vynásobím šesti. Jo? Takže tady budu násobit krát šestkou, tady krát šestkou a tady krát šestkou. Tak, co se stane, když násobím krát šestkou tady a mám tam dvojku? No tak se mi ta šestka s dvojkou pokrátí, že jo, dole nebude, dole už bude jenom jednička, to nebudu psát, proto jsme to dělali. A nahoře, když krátím šestku s dvojkou, zbude jenom trojka. Takže já vlastně tady násobím jen trojkou. Tak už to takhle napíšu, třikrát a tam bylo 2 - x, jo, takhle. Protože se mi šestka s dvojkou pokrátila na trojku. Teďko, -3 × 6, takže mínusko tam zůstane a 3 × 6 = 18. Častá chyba, jo? Zapomene se to třeba vynásobit. Nesmíte zapomenout. Rovná se. A tady, když násobím šestkou, čitatel, že jo, ale trojkou to dělím, tak se mi vlastně ta šestka s trojkou krátí, že jo, 6 děleno 3, takže vlastně dvojkou násobím jenom. Takže tam bude 2x a to, co tam bylo, 2x + 1. Jo? Tím jsem se zbavil zlomku. Co dál? No další postup je, další plán je, že to všecko nějak roznásobíme a pak budeme chtít mít x na jedné straně a čísla na druhé straně, že jo? Tak jdeme roznásobovat. 3 × 2 = 6, takže tady bude 6. 3 × -x, pozor, -3x, jo? Teď je tady ta -18, tak si ji tam opíšeme, rovná se. Tady roznásobujeme dvoječkou. Takže 2 × 2x, že jo, 2 × 2 budou 4, ale x. A 2 × 1 je 2. Tak, máme tady x zde, x tady a různá čísla. Jak jsme říkali, plán je ten x sem, čísla sem. Jak se to dělá? No, dělá se to tak, že vhodně přičítáme nebo odčítáme to, co někde nechceme mít. Ono to pak na první pohled opticky vypadá jako takzvané převádění, ale budeme to dělat poctivě. Ještě jedna věc, než se do toho pustíme, tak si podíváme, jestli nejde něco trošku sloučit. Tady máme 6 - 18, to nám půjde dát dohromady, ať to nemusíme všecko převádět nebo upravovat najednou. Takže my si tady tu 6 a -18 spočítáme. Že jo? Kolik je 6 bez 18? To je jako 18 bez 6, čili 12, ale do mínusu. Jo? Takže to bude -12, teď je tady to -3x rovná se 4x + 2. Někdo, kdo ty rovnice už umí, tak třeba si už některé kroky spojuje a počítá rychleji. Já se to snažím spíš rozepisovat, aby to teda každý věděl, jak se to dělá. No a teďka přemýšlíme. Tak, já se potřebuju na této straně rovnice zbavit té -12, že jo? Protože tady chci mít jenom x. Takže co udělám? No já tu 12 k té rovnici přičtu, abych se jí tady zbavil. Zároveň na této straně rovnice nechci mít ty x, protože ty chci mít tady. Takže já zároveň z té rovnice ty 4x odečtu, aby se mi tady odečetli. Tak to uděláme najednou. Jo? Budeme k rovnici přičítat 12 a odečítat 4x. Tak jak to dopadne? No dopadne to tak, na každé straně to musíme udělat, že jo? Tak, -12 + 12 = 0. Tak tam nebude, proto jsme to dělali.
Takže nám tady zbývá jenom to, minus 3x. Ale ještě odečítáme minus 4x, to znamená minus 4x, jo, rovná se na této straně rovnice. Tyhle minus 4x a tyhle 4x dají dohromady nulu, proto jsme to dělali. Ale máme tady ještě dvojku a ještě tady přičítáme tuhle dvanáctku. To znamená, tady máme tu dvojku, 2 plus ta dvanáctka. No to opticky vypadá, jako kdybychom minus dvanáctku převedli sem a je z ní plus dvanáctka a 4x převedli sem a jsou z nich minus 4x. Někdo tomu říká převádění. Klidně tomu tak říkejte a dělejte to tak. Ale není to převádění, je to úprava rovnice. No, teď to prostě sloučíme, tak minus 3x a minus 4x. Minus 3 a minus 4 je dohromady minus 7x, ano. Minus 7x rovná se 2 a 12 je 14. Už jsme skoro u cíle. Jak se takzvaně zbavíme té minus sedmičky? No, budeme dělit rovnici minus 7, že? Protože když to tady vydělím minus 7, jakoby do zlomku, jo? Minus 7 děleno minus 7, tak se nám to pokrátí a zbyde tam jenom x. A tady jsme měli 14 a dělíme ji minus 7, tak já to napíšu do zlomku. Dělíme to minus 7. Jo? Zas to opticky to zase vypadá, jako když jsme minus 7 znásobení převedli v uvozovkách na druhou stranu jako minus 7 dělení do zlomku. No, kolik tohle bude? X se rovná. Tak, 14 děleno 7 je 2, ale je tam to mínusko, takže minus 2. Tak za tento postup a toto správné řešení, ten kořen rovnice je minus 2, byste dostali 3 body. Zkoušku tam po vás nechtějí zapisovat, ale samozřejmě vy si ji uděláte. Proč? No, abyste věděli, jestli to máte dobře. Když vám zkouška vyjde, tak máte klid, že jste někde neudělali nějakou chybičku. Takže, jak se dělá zkouška? Jo, já to takhle tady teďkonc umažu. Když se dělá zkouška, tak se vracíme do té úplně první rovnice, že? Do toho zadání. To bylo tady. Ten postup teďka nepotřebuju. No a zkouška se dělá tak, že se dosadí ten kořen zvlášť do jedné a do druhé strany rovnice a porovnáme, jestli teda nám to vyjde stejně, jo? Takže zkouška se dělá tak, že levá strana, tak jak to píšete ve škole, levá strana třeba bude jak? X je minus 2, tak tam bude 2 minus, já to udělám takhle pořádně, 2 minus minus 2, jo? Za x dáme minus 2. Lomeno 2 minus 3 rovná se. Tak, tady bude teda 2 minus minus, to je vlastně jako plus 2, že jo? Takže 2 plus 2 jsou 4, a to budu psát ještě takhle, 4 lomeno 2 minus 3 rovná se, tady je teda 2 minus 3 a vychází nám minus 1. To je levá strana. Pravá strana bude jak? 2x, to znamená 2 krát x je minus 2, tak minus 2 plus 1 lomeno 3 rovná se. Tak, 2 krát minus 2 je kolik? Minus 4, jo? Minus 4 plus 1 lomeno 3. Tak, minus 4 a 1, to je minus 3 lomeno 3, 3 lomeno 3, nebo 3 děleno 3 je jednička, ale je tam to minus, minus 1. Tak, vyšla nám, že levá strana se rovná pravé straně a z toho teda usuzujeme, že ten náš kořen je v pořádku. Tak, já myslím, že v tomhle videu to stačí, milí přátelé. Já vám přeju hezké dny, ať se vám daří. A budu se těšit na nějaké další společné cvičení z Cermat testů, abychom toho co nejvíc spočítali, co nejvíc naučili a pak se nebáli jít k přijímacím zkouškám. Naschledanou.